Město Příbram chystá na květen zajímavou akci pod názvem Příbramská klubová noc. V tomto projektu se 5 příbramských klubů spojí a vytvoří tak unikátní program, tak aby si každý vybral. Více o tom prozradil starosta města. Je to unikátní událost, kdy se vlastně vzájemně propojí několik příbramských klubů, včetně městského junior klubu. V každém z nich bude trochu jiný program, trochu jiný interpret, trochu jinak zaměřený a návštěvníci budou mít možnost v rámci té jedné noci zažít vlastně několik událostí. Slibujeme si od toho takovou větší provázanost, spolupráci jednotlivých klubů a samozřejmě oživení kultury, které je žádoucí po té době temna, která tady s námi byla. Rozhodně bych všechny na klubovou, příbramskou klubovou noc pozval. Na závěr dodejme, že se bude jednat o klub Jednička a Pojistka, které najdete na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka, dále bowling bar na Chmelnici, klub Bčko na Zdaboři a junior klub. Každý klub bude v rámci této akce podpořen částkou z městského rozpočtu ve výši 12 000 korun, přičemž vstupné bude maximálně 200 korun v předprodeji a 250 korun na místě. Příbramská klubová noc se má uskutečnit 20. května.